Čau lidi, vítám vás u naší ohraný challenge s marshmallownama. Tady hrozně nás to lákalo, chtěli jsme to zkusit, tak to jdeme zkusit. Marshmallowy. Čapy bany si říkám. Čapy bany. Čapy bany. Čapy bany. Já se asi dva na jedno. Ne, já už jeden. Čapy bany. Čapy bany. Čapy bany. Čapy bany. Čapy bany. Něco se jde na kufr. No. To já jsem chtěla teď něco říct. Jen to řekni, jen to řekni. Čapy bany. Čapy bany. Čapy bany. Čapy bany. Jo, fakt. Ta příšera. Jo, já rád vetřelec. Třelec je dost predátor. Čapy bany. Čapy bany. Au! Máš už šaron klovnit, jo. Čapy bany. Čapy bany. Čapy bany. Než to? No, já se tam posouval. Čapy bany. Hej, hej, jo. To ne. Ježiš, to tady teče, že jo? Čapy bany. Daj. Daj. Čapy bany. Čapy bany. Čapy bany. Čapy bany. Prostě. My vám děkujeme za to, že jste zkoupili naší challenge až do konce. Pokud jste došli do tohle místa, tak jsme vám moc vděční a obdivujeme vás, že jste se nepoblili. Tak zase při další challenge někdy. To už nebude. Vlastně nebude. Tak čau.